narození Krtka nebo přemožení zlého hada mladým carevičem. Trojici ukrajinských lidových pohádek připravilo divadlo Krutý Krtek. A z válkou zasažené Ukrajiny je i řada rekvizit. Jedna z repríz se hrála v kulturním centru Klubovna v pražských Dejvicích. Careviči novišný, jsi zde v této zemi o své vůli nebo proti ní? Mladého careviče a jeho sestru uvěznil zlý had. Když už to vypadalo, že z jeho spárů unikli, spřáhla se s hadem jeho sestra. A to už měl mladík skutečně na mále. Carevič novičný věděl, že právě odbyla jeho poslední hodinka. Sestřička byla zlá. A co dělala ta sestřička, když byla zlá? Ona poslouchala jen hada a ten had jí říkal, aby když přijde ten její brácha, tak aby dělala, že je nemocná. Řekneš, že jsi na smrt nemocná a že se ti zdál sen. Zdál se mi sen, drahý bratře. Asi jste poznali, že koně hrálo pouzdro na pistoli a had byla ve skutečnosti dýchací maska pilotů. Loutky a další rekvizity byly totiž vyrobené z výzbroje, kterou po sobě nechali Rusové na Ukrajině. Proč ta Barbína a Superman? To jsme zase hledali nějaké prototypy toho, s čím ty děti skutečně můžou k nám utéct, když se bavíme o dětech z Ukrajiny. Nejvíc se mi líbila ta panenka, protože mám panenky ráda a navíc měla brejle a ta panenka, co měla brejle, tak tu jsme měli taky, akorát, že byla jiná a měla rozpuštěný vlasy. Barbíny evidentně spojují děti všech národností a spojovat mají i inscenace společensky užitečného divadla Krutý Krtek. Ukrajinské pohádky navazují na romské a vietnamské. Budou je hrát na řadě škol i na divadelních přehlídkách. Anna Bortlová, Zprávičky.